to téma teda bude množiny a nějaké operace s nimi a relace a jejich skládání. Tak první taková důležitá věc, tak předpokládám, že to všechno už znáte a že vám to bude připadat jednoduché a že budete mít radost a to je ten důvod, teda, proč máme tady takovéto téma na začátku. První důležitá věc je nějak ten materiál, ten aparát logiky, který se tady používá v té logice. Ty věci vesměs nedělají problém. Jediný problém, který tam bývá, je s pojmem implikace. Takže máte takový příklad, dvě množiny A a B, ta jednička leží jenom v Ačku, dvojka leží v průniku, trojka leží jenom v Bčku, čtvrka leží mimo a vy máte rozhodnout, které z těchto implikací jsou pravdivé a které jsou nepravdivé. Ty nepravdivé můžete třeba poškrkat, ty pravdivé, nebo ty pravdivé obsat, a nebo jestli je vám to úplně jasné, ale tak nemusí popsat nic. Čili to, co je pravda, nechte to, co není pravda, škrtněte. Protože to má takový nepěkný formát. Je taková poznámka ke konzultacím. Já tam mám někde napsané nějaké konzultační hodiny v ISu. Kdybyste něco potřebovali, tak mi napište, nemusíte trvat na těch konzultačních hodinách a myslím, že mi nezvoní nahoře zvonek. Tak jak to vypadá? To je všechno špatně, kromě té, jenom ty jedna je dobře. To ne, to jak je definovaná implikace? Jak je definovaná implikace? A jo tak, ty výroky, které jsou, jo. A teď které implikace? Když je jeden výrok špatně, tak je to špatně celé? To teda ne. Kdy je implikace pravda? Tak definice implikace. Zatím nevidím dobré řešení. Já už vidím dobré řešení. Vy jste vypsal ty, co jsou správně. No, to je na dobré cestě. Tak, jak už je to dobře celé. Jestliže je jednička prvkem množiny A, pak je jednička prvkem množiny B. Je to pravda nebo ne? Není. A u té dvojky to je celkem jednoduché. U té trojky, jestliže je trojka prvkem množiny A, pak je prvkem množiny B. Je to pravda? Je. Ten výrok říká něco o tom, co by se stalo, kdyby trojka byla prvkem množiny B. To je taky dobrý. A protože ona není, tak je ten výrok pravdivý. Takže správně to vypadá takhle. To propojím se školními zdroji energie. Druhá otázka. Je toto pravda? Rovnají se ty dvě množiny? Já používám běžné konvence pro označování množin. Ta přeškrtnutá nula, to je prázdná množina. Ta výrok, že něco je prvkem prázdné množiny, je vždycky nepravdivý. Pak píšu množiny výčtem prvků a to tak, že mezi levou a pravou složenou závorku napíšu ty prvky a oddělíme čárkama. Takže to, co je mezi dvěma čárkama, mezi nejbližšími po sobě jdoucími dvěma
Ani tak to není pravda. Musíte najít ty vnější část. Syntaktické pravidlo je hrozně složité. Teda. A mělo by se z toho poznat vždycky z toho zápisu, co je prvkem té množiny. A teď je otázka. Rovnají se ty dvě množiny? Tak kdy se dvě množiny rovnají? Tehdy, když mají stejné prvky. Nic víc na nich nedovedeme rozlišit. Je třeba říct, že jedna má prvky přirozená čísla, druhá má prvky přirozená čísla a ta první má prvky přirozená čísla hezčí, tak to nedovedeme nějak rozlišit. Dovedeme vidět jenom, co jsou ty prvky. Tak, co je prvkem, aby se rovnali, musí být prvky té množiny nalevo stejné jako prvky té množiny napravo, musí to platit pro všechna x, musí platit takováto ekvivalence. To znamená i pro x prázdnou množinu. A když si dosadíme prázdnou množinu za to x, tak dostaneme nalevo výrok prázdná množina je prvkem prázdné množiny, napravo výrok prázdná množina je prvkem té množiny napravo. Je ten výrok napravo pravdivý? Ne, a proč ne? Prosím, ten napravo. A ten nalevo není. Ten nalevo není, protože nikdy není pravda, že něco je prvkem prázdné množiny. A ten napravo je, protože to je přesně napsané výčtem prvků, ta množina má jediný prvek a to je ta prázdná množina. Tak když spočítáte ty prvky, ta množina prázdná nemá žádné, má jich 0, ta množina druhá má jeden prvek, tak už počtem prvků se liší, takže se ty množiny nemůžou rovnat. Druhá otázka. Rovnají se tyto dvě množiny? Tak kolik prvků má ta množina nalevo? A ta množina napravo? Taky jeden. Takže počet prvků by žádnou kontraindikací nebyl otázka, ale není jenom na počet prvků, ale jestli ty prvky jsou stejné. Ta nalevo má jako prvek toto a ta napravo má jako prvek toto. A o těch dvou věcech už jsme před chvilkou rozhodli, že jsou různé. Takže ty dvě množiny mají sice stejný počet prvků, ale každá má jiné prvky. Další příklad je prázdná množina prvkem této množiny. Jo. A kolik ta množina napravo má prvků? Hele, tady musíte jít od levé závorky k čárce. Tak toto je prvek. Tady musíte jít od čárky, tady to je ale vnořené do závorek, že? Čili toto celé je druhý prvek. Takže má dva prvky, a který z nich je prázdná množina? Řekl bych, že ani jeden. Tak, podmnožina víme, co je. Teď se zabýváme podmnožinami. Podmnožina a prvek je něco jiného. Podmnožina je, můžeme to chápat třeba jako zkrácený zápis tohoto výroku. A je podmnožinou B, zkrácený zápis implikace. A je podmnožinou B, když všechny prvky v A jsou v B. Takže rozhodněte, které z těchto výroků jsou pravdivé a které jsou nepravdivé. Z těch nepravdivých můžete udělat pravdivé, takže šikmo škrknete ten binární relační symbol.
ze středoškolské matematiky s takovýmhle postojem. Cože? Nejde o tu dobu, ale jde o to, jak se k tomu problému stavíte. Už to máte mít napsané v sešitě a už nad tím máte přemýšlet. Tak je prázdná množina pod množinou prázdné množiny. Muselo by platit, že všechna x, které jsou v té prázdné množině nalevo, jsou v té prázdné množině napravo. X je prvkem té prázdné množiny nalevo, je vždycky nepravdivý výrok. To A a to B jsou prázdné množiny, když si dosadím do definice. Čili toto je vždycky nepravdivý výrok. Tento výrok je taky vždycky nepravdivý, takže ta implikace, jak jsme si zopakovali šikovně, příhodně na začátku, je pravdivá. Ten druhý je pravdivý nebo nepravdivý? A který prvek té prázdné množiny není prvkem té množiny napravo? Jo, musíte, tak, jestli to je pravda, tak platí, že všechny prvky té množiny nalevo jsou prvky té množiny napravo. Jestli to není pravda, naopak, jak teda říkáte, tak musí existovat nějaký prvek, který leží v té množině nalevo, ale neleží v té množině napravo. Protože žádný prvek v té množině nalevo neleží, tak žádný takový neexistuje. Tak to druhý je taky pravda. Co to třetí? To není pravda a prvek, který leží v té množině nalevo a neleží v té množině napravo, je jaký? Prázdná množina. A co to čtvrté? To čtvrté. Ta množina jednoprvková je pod množinou sama sebe. Je. A to je obecný princip. Každá množina je pod množinou sama sebe a prázdná množina je pod množinou každé množiny. No, v případě prázdné množiny v té definici, když A a B jsou prázdné množiny, A je prázdná množina a B je nějaká množina, tak ten první výrok x je prvkem A je vždycky nepravdivý. Takže implikace je vždycky pravdivá. A v tom druhém případě, když A a B je stejná množina, tak ten první výrok je někdy pravdivý, někdy nepravdivý. Ale když je pravdivý ten první výrok, tak je i pravdivý ten druhý, protože to jsou stejné výroky. Když to A a B je to též. Takže tady platí i ekvivalence. Tak, toto je správné řešení. A takové malé cvičení na podmnožiny, potenční množina. Co je to potence? V teorii množin. Obecně je to potence, je možnost. V teorii množin. Tam je to napsané. PA je množina všech podmnožin toho A. Množina, jejímiž prvky jsou podmnožiny A. Tak najděte potenci prázdné množiny. Čili vypište všechny její podmnožiny, mezi ně napište čárky a dejte to do složených závorek. Máte to. Podmnožinu má prázdná množina jenom jednu, takže to máte správně. Je to tato množina. Najděte potenci potence prázdné množiny.
dosadit. To je chybí tam. No. Proč tam máte složenou závorku? Počítáte? Jo, já už tomu rozumím. Tak, a chybí vám tam jedna závorka. Já jsem se v tom nemohl vyznat. To je jako argument funkce. Jo? To je nějaká funkce na množinách. Tak. A teď to máte jednu podmnožinu a jedna vám tam chybí, takže to máte z toho zatím polovinu. A tak kolika prvkovou podmnožinu jste našla? Tak ještě nějakou nula prvkovou. Ta by nebyla? Tak. To už máte. Jedna nulaprvková množina, jedna jednoprvková množina. Tak najděte potence, prázdné množiny. Kolik má prvku ten výsledek? Jeden vám chybí. Tam si dosadíte z předchozího příkladu v prvním kroku, že? Ve druhém kroku máte dva prvky. Tak, kolik bude jedna nulaprvková množina? Nulaprvková množina je vždycky jenom jedna. Máte dva prvky, takže budete mít dvě různé jednoprvkové množiny. A dvouprvkovou množinu budete mít jenom jednu. Takže jedno nulaprvkovou, dvě jednoprvkové, jedno dvouprvkovou. Krása. Kolik má vždycky množina všech podmnožin víc prvků než ta množina? Jo nebo ne? A jestli jo, tak jak byste to dokázali? Může mít množina všech podmnožin nějaké množiny méně prvků než ta množina? Proč ne? Jak to, že ne? Navíc proti čemu? Vždycky tam bude tolik jednoprvkových množin, kolik má ta množina prvku, čili méně jich být nemůže. A ještě navíc prázdná množina při nejmenším, takže jich bude dokonce vždycky víc. Ale čili to víc, no. Víc nebo rovno. Když je ta množina konečná, tak jich je víc. A když je nekonečná, to je zajímavý problém a obecně platí teda, ale to je problém zajímavější, než abychom se jim tady zabývali, že množina všech podmnožin, i když ta množina je nekonečná, má víc prvků. Což znamená, že pro každou množinu existuje množina, která má víc prvků. Že když má nějaká množina nějaké nekonečno, tak existuje větší nekonečno, které je počet prvků nějaké jiné množiny. A jiná otázka je, když ta množina je konečná, kolik má množina jejich podmnožin prvků. To je zajímavý problém, to si rozmyslete doma. Kdo to první vyřeší, má bod ze cvičení.
zavedeme toto označení. Dostáváme se k číslům. 0 bude prázdná množina, 1 bude jednoprvková množina, 2 bude dvouprvková množina, 3 bude tříprvková množina. Obecně číslem n označíme množinu, jejíž prvky budou čísla 0, 1, 2 až n-1. Takže těch čísel otázka zní první. Je jednička prvkem dvojky a je jednička podmnožinou dvojky? A jaká je odpověď? Jo. Tak a teď v tomto označení poslední příklad na prvky a podmnožiny. Takovou množinu budeme mít zadanou. A máte rozhodnout, které z těchto výroků jsou pravdivé a které jsou nepravdivé. Děcka, když tady má většina z vás ty počítače, máte na tom nainstalovaný nějaký program, který by vám umožnil vyřešit všechny ty příklady, co budeme. Když jste si měli něco takového, tak jednak je na internetu Wolfram Alpha. Derivovat, integrovat, řešit rovnice a tak. A to není, no a pak moc šikovné, pak jsou takové programy jako Maple, MATLAB, matematika, to je od toho Wolframu teda. To když si seženete, tak to žádné písemky už nemůžou být problémem. Jak na písemky je povoleno mít kalkulačku, která není programovatelná, tu vy tam můžete mít na tom tabletu jako program. By to být podle mě teda, podívám se, jestli v tom nemám chyby. Takhle. Tak, co nemáme stejně? Tady toto, ta množina, jednoprvková množina s prvkem 0 a 1, to je to též. Ten první řádek musí být přeškrkaný stejně jako ten poslední řádek. Ty dva říkají to též. Že když je něco prvkem, tak jednoprvková množina s tímto prvkem je podmnožinou. To jsou takové jednoduchoučké základní věci a právě je potřeba tomu
přistupovat tak, že se udělají pořádně ty základy. Ty další, ty složité věci jsou potom už jednoduché, když dobře rozumíte tomu na začátku. Když tady je něco mlhavého, tak už to potom zůstane za všemi těmi dalšími věcmi. Tady toto jsou všechno příklady, jenom teda takové jednoduché příklady na jakési aplikování formálních, jednoduchých formálních principů. Kartéský součin. Víme, po kom se jmenuje? Kdo maturoval z dějepisu? Po kom se jmenuje kartéský součin? Fakt nevíte. Cože? A, prosím? Je teda jeden matematik a filozof a důstojník z války na Bílé hoře, kterého v Polsku znají pod jménem Cartesius, což je latinská forma jeho jména a on to byl Francouz a my používáme tu francouzskou. Jak? Jo, Descartes. Tak první věc je, co je to kartéský součin, víte teda? Je to množina uspořádaných dvojic. To je to, co neustále, s čím pořád pracujeme v matematice. A když namalujete nějaký obrázek, graf nějaké funkce, tak to je nějaké grafické zobrazení podmnožiny kartéského součinu. Vemete reálná čísla, to je ta rovná osa, reálná čísla, to je ta svislá osa, kartéský součin, vemete všechny dvojice, ty představují ty body v té rovině. Jednu je ta první souřadnice, druhá je ta druhá souřadnice. No a tady jenom, to je tak pro zajímavost, ale abychom si uvědomili, co to je uspořádaná dvojice, že to není totéž jako dvouprvková množina. Když mám dvouprvkovou množinu A a B a dvouprvkovou množinu B a, tak jsou to stejné množiny. Obě mají prvky A a B. U té uspořádané dvojice to nemusí být stejné dvojice, ale tak kdyby A a B bylo to též. V našem případě, kdyby alfa a beta bylo to též. No, ale v teorii množin nepotřebuji k tomu nějaký nový objekt. Všechno dovedu definovat množinama. Čísla jsem si vyrobil z nějakých množin, uspořádanou dvojici si taky dovedu vyrobit z nějakých množin. To je definice Kuratovského, ale to jenom tak, abyste měli ty informace úplné, na to se vás nikdo ptát nebude u písemek. A teď máte množinu A, množinu B a máte najít kartéský součin A krát B těch dvou množin. Čili najít množinu kartéský součin A krát B značí se tady takovýmto krát, takovým ležatým. A je to množina všech uspořádaných dvojic, takže první složky se berou z té množiny A, zatímco druhé se berou z té množiny B. Takže to vypadá takhle. No a teď, co je to relace? Relace to je nějaká podmnožina kartéského součinu. Každá podmnožina kartéského součinu je relace. Relace je jméno pro podmnožinu. Speciálně teda binární relace se tomu říká. Binární, že do toho vstupují dvě množiny, že mám uspořádané dvojice, protože obecně můžu vytvářet nějaké n-ární operace. A tak je to užitečná věc. Ten pojem té relace například vyjadřuje, že jsou nějaké věci v nějakém vztahu. Že třeba
na množině všech. Typický vztah na množině všech. Relace, když ty první prvky berou z množiny A a ty druhé prvky z množiny B, tak se té relaci říká relace z A do B. Tak na množině všech mužů v České republice a všech žen v České republice je třeba dobře úředně definovaná relace s ekonomickými následky být manželem. X je v relaci s Y, když X je manželem v Y. A jak tu relaci vytvoříte? Můžete například tak, že vezmete všechny možné dvojice mužina, to je ten kartéský součin a ta relace je podmnožina toho kartéského součinu. To jsou jenom ty dvojice muž, žena, kde jsou spolu se zdání. A nejdůležitější pojem u těch relací, tak s relacemi jste určitě hodně pracovali. Všude. V geometrii. Jste je zapisovali různými. Někdy se píše teda, že něco je prvkem relace takhle, XY je prvkem té relace, ale někdy velmi často se píše totéž takhle, XRY. A to znáte, že jste to tak psali. Nikdy jste nepsali v geometrii P a Q je rovnoběžné. A co to znamená? Že PQ je prvkem té relace být rovnoběžný. Vemete přímky v rovině a vynásobíte to kartésky s přímkami v rovině a teď uděláte podmnožinu tu relaci a tam budou jenom ty dvojice, které jsou rovnoběžné. P je kolména Q, že? Takový příklad. Čili to se naopak používá celkem často. Na důležitá věc u těch relací je jejich skládání. Tak to jste taky některé speciální relace skládali určitě, co já vím, co vy jste dělali, ale skládali jste zobrazení v rovině třeba otočení s posunutím. No, to je ono, akorát tam jde o speciální relace, které jsou zobrazením a tady je teda definice složení relací. Tak a to je nejdůležitější věc. A toto, jak zvládnete, když zvládnete pojem implikace, který byl na začátku, a pojem skládání zobrazení, tady obecně začínám se skládáním relací, skládání zobrazení je speciální případ, tak nemůžete mít už žádné problémy v té matematice, leda to, že se budete celý semestr flákat a na konci semestru přijdete na tu zkoušku a pro jistotu se nebudete učit, protože co kdyby se dala udělat bez toho, tak by to byla zbytečná práce. To je takový nejobvyklejší postoj. Tak to je jediná příležitost, při které byste mohli mít problémy. Tak, přečteme si tu. A to je jedna důležitá věc, která se tady vůbec důležitá věc v matematice. A to matematika je obecně teda vzdor tomu, jak se to tvářilo na střední škole, tak to není nějaký seznam poznatků, seznam vzorečků, které musíte umět a do nich dosazovat. To je jakýsi způsob myšlení. A především teda formálního myšlení a takového nějakého, formálního, jsou formální pravidla vedení, že někdo nemůže říct v takovém případě, že má pocit, že já to cítím jinak, to není tak, jak to říkáš, ty to je jinak. To je situace, to je taková hra, ta matematika, kde se dá přesně z nějakých, když se shodneme na tom, od čeho začneme a na tom, jaké kroky můžeme dělat, tak je jednoznačné, k čemu můžeme a k čemu nemůžeme dojít. A třeba teda to, co já chci říct, čím se tady nesprávně pohrdá, je to, že se sice zopakují nějaké tam věci z výroku a z logiky, ale nikdy v celé té matematice se vždycky řekne nějaká definice, napíše se ta definice. A nikdo se ní vůbec nezabývá, nikdo ji neumí přečíst a nikdo podle té definice, nikdo neumí ověřit, jestli něco tu definici splňuje, anebo jestli ji to nesplňuje.
dovede to potom udělat tak, že to natrénuje na těch příkladech nějak. Že je třeba definice derivace nebo definice limity. Teď máte nějakou definici limity. Tam pro každé epsilon existuje delta, takže co si. Teď se tady počítají pořád nějaké limity. A něco vychází. A kdyby se vás někdo zeptal, jestli to, co vyšlo, odpovídá té definici, tak si najednou uvědomíte, že to jsou pro vás dva úplně odlišné světy. Definice je někde, co si. Tady to počítání je něco jiného, jenom to má stejné jméno. Tak schválně, co to znamená teda? Já jsem tam měl vložit nějaký příklad ještě. Máte udělat sigma po rho napřed x do k. Jo. Oni ty konvence toho psaní nejsou takové nějaké příliš jednoznačné. Jo, tak někde najdete uspořádané dvojice v kulatých závorkách, někde v hranatých. Jsem začal psát automaticky v hranatých, protože nějak předpokládám, že jste to tak psali na střední škole, protože my jsme to tak psali na střední škole. Jo. Já jsem to teda tam upozornil, že to styku, jo, že tam je ten... Já se podívám, co tam je. Sigma kolečko rho, sigma po rho, napřed rho, jo, a potom sigma. Jo, ono by to opačně, by to byla prázdná množina taky. Jo, typická relace, která se píše takhle mezi ty dva prvky doprostřed, je tato relace. A je v relaci s B. Se taky píše mezi, nepíše se A, B, je prvkem rovná se. Tak hlavně se to dá nějak, jestli viditelně udělat tak, že si uděláte obrázek. Prosím? Tam máte namalovanou relaci rho, relaci sigma. A ještě jednou tady. To, co je v tom zápise, v tom řádku, sigma po rho, to, co je napravo, to se dělá první, to, co je nalevo, to se dělá druhé. Tak v tom obrázku, když ty šipky jdou zleva doprava, tak je to v opačném pořadí. To má logiku jakousi, když jsou to zobrazení, tak potom sigma po rho je v bodě x je sigma rho, sigma v bodě rho x.
Tak zkuste to tedy na tomto příkladě složit relace S a R v jednom a v druhém pořadí a zjistit, jestli skládání, to jsou všechno relace na A. Relace z A do A se taky říká relace na A. Zjistit, jestli to S po R a to R po S je to též, jestli skládání relací na množení je komutativní. Teda, kdyby to vyšlo stejně, tak to neznamená, že je to komutativní, to by znamenalo, že je to komutativní v tomto případě, ale ne obecně. Za to, jestli to nevyjde stejně, tak bude jasné, že skládání komutativní není. Můžu si namalovat ten obrázek, tak jak jste ho tam viděli, a z toho obrázku by se to mělo dát přečíst snadno. Nezapomeňte, když děláte S po R, tak napřed děláte R, napřed ty, a pak děláte S. Čili třeba R jde z A do C, S jde z C do D, tak v R po S bude AD. To C se vyloučí, to C je přestupní stanice jenom. Jak se A dostane k D, dostane se tam přes C. A otázka, jestli se může třeba A dostat k A přes něco. Vypadá takhle. Tak komu se nepovedlo S po R, může ještě zkusit R po S. A jsou různé, takže skládání relací není komutativní, asi nás to nepřekvapí. Tak máte tady tu relaci, o které jsem tady psal, na množině všech příjmek, máte napsat, vymyslet, charakterizovat, popsat, jak dopadne, když tu relaci složíte samu se sebou. A jak to dopadne, když složíte samu se sebou relaci být kolmý? Tak to být rovnoběžný, co to děláte? Tak se matematika nedělá. Přemýšlet o tom musíte. Co to znamená, když složíte dvě relace? Tak v té relaci první jsou nějaké uspořádané dvojice, ve druhé jsou nějaké uspořádané dvojice. A když jsou v té složené relaci uspořádané dvojice? Když v té první je něco, co končí něčím a v té druhé je něco, co tím tež začíná, tak to stejné dáte tak, že máte rovnoběžné přímky, dvojice rovnoběžných přímek. To je jedna relace. Druhá relace máte jiné dvojice rovnoběžných přímek. A teď to složíte. Čili nějaká přímka je v té první relaci s něčím a to s čím je v té druhé relaci s něčím jiným, tak tu přímku dáte do té složené relace s tím něčím jiným. Co vám vyjde?
Cože? Jak? Proč stejné? Tam stejné přímky tam budou v té složené relaci, ale nejenom stejné. Když máte jednu přímku rovnoběžnou se druhou a druhou rovnoběžnou se třetí, rovnoběžné, čili ta složená relace R po R se rovná R. Výborně. Jak to dopadne s tím S? Být kolmý. Aha. Prosím? Vemte si, v jedné relaci jsou dvě přímky kolmé, čili k té první, čili S po S je R. No, v jedné relaci jsou kolmé, berete tu první, k ní vemete druhou kolmou, v té druhé, k té jedné je nějaká jiná korma, čili oni jsou navzájem rovnoběžní. Tak, ještě dva příklady. 45 stupňů. Není S. Ale, no tak máte 45 stupňů a k tomu 45 stupňů. Tak můžete dostat kolmou, ale nemusíte. Záleží na tom, kterým směrem těch 45 stupňů dělá. A co to znamená i v množinách? Sjednocení, ano. A co to poslední? Dvě relace jsou v U, když jsou to přibližně stejná. Dvě čísla jsou v relaci U, když jsou přibližně stejná, čímž přesně myslím, že se neliší o víc než o 3. Co bude v U kolečko U? Prosím? No tak, to asi ne. Jednička a 1 milion tam bude? No ale v té relaci jsou dvojce těch čísel. Vždycky je to dvojice těch čísel, které jsou si blízké. Čili v té původní relaci U je třeba 7,8, 7,9, 9,6, to tam je. A teď je otázka, když tu relaci složím sami se sebou. Přesně tak. Tak, to máme vyřešeno. To je potřeba trochu tu krční páteř procvičit. Tak. Tak to jsou, abyste věděli, teda to jsou krásné věci. Počkejte, až se dostaneme k tomu sčítání a násobení celých čísel. To je taková nuda, taková otrava. Tak, poslední, už nemusíte přemýšlet, konec přemýšlení. Jeden ekonomický příklad, abyste viděli, jak je to užitečná věc. Definuji tuto relaci. Společnost je v relaci s jinou společností, když v ní vlastní významný podíl. Chcete vidět graf? To je graf na množině nejvýznamnějších společností pouze. Ne, nejbohatších. Chcete vidět graf na větší množině? Více? Ne, radši ne. Tak v tom případě je to všechno. To je příklad toho, co to je relace, že je to užitečný pojem a neustále se s ním nějak potkáváme, zacházíme. Mastia Studio.
Ach,